Ta kvarta B, která bude určitě velmi zajímavá, protože nese název Superman a Saxán. Prosím o medailonek. Saxáno, v knihách vázaných kůži. Saxáno, kouzel je víc než dost. Saxáno. Co je Vojta? Paní profesorka Novotníková. Měl by si říct už dost. Cizími slovy ti jedna z nich poví, jak muži se loví. Tomáš Plachý. Asi taky. Nebo král, vem oko sopí, pak 2 slzy v doby, to svaž a dej sovi, co byl a byl sám. Oko dál. Brumbal. Gandalf. V knihách vázaných kůži zapsáno, kouzel je víc než dost. Zapsáno, komu dech se z nich úží. Zapsáno, měl by si říct už říct už dost. Se chvíli tiše a pak hledej spíše, kde veršem se píše, že tak bude sníh, lesní sníh. Najdeš tam sáno, jak změnit noc v ránu, jak zakrýt hned ano a pláč, nocí zlých, změnit smích. Vázaných kůži, zapsáno, kouzel je na tisíc, zapsáno, v jedné jediné růži, zapsáno, kouzel je mnohem víc.
B za